Je cesta za dokonalým obočím. To neskoušejte doma. Tohle bude prdel. Čau, já jsem Terka a vítám vás u dnešního videa. Ano, čtete správně, dneska se budu barvit obočí. Jistě jste si všimli, že tady mi prostě obočí chybí. Domnívám se, že většina z vás si myslí, že si to obočí takhle trhám schválně, nebo spíš ty, co mě nesledují tak dlouho, že si to prostě takhle vytrhávám a pak si to dokreslu. Tak to vůbec není. Já to obočí přesně takovýhle, přesně tak v tomhle tom tvaru, mám už od nějakých 16 let. Nebudu vám říkat, kolik to je. V době, kdy to frčelo, prostě to tenký obočí, tak já jsem se ho vytrhla samozřejmě, hlavně protože já jsem jako dítě měla hodně hustý obočí, jako rovný, a teď jako začalo frčet takový jakoby uší a zaoblený, spíš takový ty střechy, že jo, tak jsem se s tomu snažila jako nějakým způsobem přiblížit, takže jsem škubala, měla jsem na to různý i voskový pásky, takže šup, hele, a dopadlo to tak, že od té doby mi prostě obočí neroste a můžu se klidně na hlavu stavět. Jako ano, používala jsem různá séra a viděla jsem tam, že se něco děje, že mi tam sem tam chlopky vlastně dorostly, jenže pak mi prostě ty chlopky zase vypadaly a vrátilo se to tam do starých kolejí. Ale já tam nějaký ty chlopky mám, když se kouknu, prostě když si vlastně zasvítím ze zhora tady, taky vidět, že tam ty chlopky jsou, ale jsou velmi krátké a jsou prostě, jak vidíte, neviditelný, protože tam prostě nejsou vidět. Toto video není žádným způsobem sponzorovaný. Přišel mi právě balíček od jedné slečny, která si troufám říct je mistr. Opravdu, no, ona je, má nějaký ty ceny, že jo. Prostě v dělání obočí. V barvení a laminaci a takhle prostě perfekt. Hele, koukněte se na její Instagram. Já jsem jí teďko pár dní zpátky sdílela jsem ji vlastně na Insta Stories, protože jsem se o ní zmínila v živém vysílání, protože se tam na mě jedna slečna nebo paní ptala, jestli nevím o někom, kdo by dokázal skrotit její obočí, že prostě zatím se to nikomu nepodařilo, že jste hrozně nešťastná. Já jsem říkala, že o jedný vím, ale že prostě není zrovna jako z Prahy, že Brno a okolí, tak nějak myslím tam, nebo Ostrava, teď nevím přesně. A že, ale že rozhodně stojí za to tam je. Jako jasně, ještě jsem u ní nebyla, nemám od ní dělaný obočí, ale prosím vás, když se kouknete na tu její práci, co všechno vlastně dokázala, tak já si myslím, že tam není pochyb. No já jsem se od ní zmínila právě v tom přivživáku, pak, že ji budu teda sdílet v Insta Stories, aby, že jsem si v tu chvíli prostě nespomněla na její přesný nick, tak abych to nějak jako nepopletla, tak jsem tam hodila a ona se mi ozvala, jakože jí strašně moc děkuje. A já jsem mi teda jako vysvětlala, co go. A já ji občas tak jakoby kontaktuju, že ji napíšu, reagují na stories, třeba jako super práce, takhle podpořím a tak dále a tak dále. Ona mi asi druhý den, myslím, najednou jakoby posílá zprávu, jestli bych jí mohla dát adresu zásilkovny a že má pro mě balíček. Prosím vás, tohleto mi dorazilo. Tahleta veliká bedna. Už tady mám vyndanou takovou mikinu, kterou mi tam poslala. Už jsem tady jako chvilku natáčela, bohužel tady šílela kočka. Navíc jsem měla velmi tmavý svetr, takže mi tady skákalo i světlo, takže jako blběte, že jsem. Takže tak mi nevadí, ale to mikinu, to myslím, že vás asi ani tak moc zajímat nebude, protože to je spíš pro ty brow artistky, si myslím, a vypadá to super. Mimochodem, dole v informacích máte na ní kontakt, jo, kdybyste potřebovali a rozhodně se za ní vyplatí jet. A kdybyste třeba nechtěli si nechat udělat obočí, ale chcete dělat někomu jinému obočí, tak ona dělá i kurzy. A už se mi ozvala nějaká slečna, teď hned nějak po tom živaku, takhle nějak, že u ní byla na kurzu a že je naprosto úžasná. Dva fixační gely. Určitě ho budu chtít zkusit na ségře, protože tam má hezký obočí a ona právě hodně jako si ráda to obočí vyčesává a fixuje si, takže uvidíme, co na to řekne ona. Dále tady mám tušku na obočí Eco Beauty. Pěkná barvička. Není tak ani do červena tolik. Protože já mám problém, že někdy ty tušky mají takový jakoby červený podtón a to já nemůžu. Pak tady mám Isoclean Professional Brush Cleanser. Je toho tady fakt mraky. Tady je takový těžký, to už jsem taky otevřela, jak tady můžete vidět, ale úplně jsem to neskoumala, že jsem si říkala, protože to byla snad už poslední krabička tam a říkala jsem si, hele, Terezo, dost, nech to na video. Tady Nicola Brows, cesta za dokonalým obočí. Měla to strašně krásně zabalený, fakt úplně nádherně a neskutečně vyvoněný, úplně, hele, jako nádhera. Takhle, nádherný dárkový poukaz, ale já ho asi nebudu moc využít, takže ho to dám asi sestře a ta bude moc vděčná, protože, jak říkám, já tohleto obočí
Tady ten moment, když jsem to rozbala, tak jsem si říkala, hele Terko, nech to být na to video. No pozdě, efekt je pryč. Nicméně, tady můžete vidět, je hnedle několik věcí. Jo, to voní. Tak jako první Hydrating Lip Balm, to se hodí vždycky na rty samozřejmě. Hydrating Balm Coconut. Pak tady máme dál Fixing Gel. Já jsem fakt hotová. Já jsem vůbec nečekala něco takového, co pak tady je čokoláda. Já jsem vůbec nic takového jako nečekala, nepočítala jsem s něčím takovým, takže pro mě něco takového byl extrémní šok. Pak tady je nějaká... Nevím, takže pokud víte, co je toto, jo, tak mi to napište dolů do komentářů, pokud je tady někdo přes to obočí. Permanent Lash and Brow Wax Styling. Pak štětec. Štětec na aplikaci vlastně té barvy, to vím. Premium Collagen Eye Patches. Eyebrow Dye. Dark Brown, takže to je ta barva na obočí. Tweezer, hele, pinzeta. Už mám 3. Třetí nevím teda, kde mám. Ale já jsem na pinzety normálně ujeta. Tak a pak tady mám... Jo, tady jsou různý letáky. Já se když tak na to mrknu. Je cesta za dokonalým obočím. Ona je blázen. Mně se normálně chce brečet. Já se snažím nebrečet, ale já mám... strašně rozházený hormony, ale hrozně. A já brečím furt. A já tady mám, takže fakt jako je úplně, snažím se fakt nebrečet. Chlupatý bradavky. Já tady mám certifikát na kurz knih. Já si převlíknu radši oblečení. Tak, jsem v černém, takže teďko si můžu cokoliv tady umazat v pohodě. Tohle bude prdel. Už vidím, jak to dopadne, tyjo. To bude sranda. Tyjo, přátelé, toto neskoušejte doma. Neskoušejte toto doma. Toto zkouším já. Pro vlastní potupu. Pro vaši zábavu. Si tady hraju na chemika. Experimentátor. Dělám tu největší blbost. Nevím, proč to dělám. Zastavte mě, někdo, prosím vás. Zastavte. Nějak jsem si to namíchala. Děj se vůle boží. Samozřejmě, že to je absolutně neprofesionální, co teď to dělám, ale prostě mě zvědavost to nedovolí. Prostě jako ne, musím to zkusit. Jako je mi naprosto jasný, že to, na co je třeba mít kurz za nemalý peníze, já zvládnu tady během pár minut. Vůbec, neočekávejte ode mě, že bych tady jako vyšvihla něco úplně dokonalýho, nádherného, uchvatného, nebo že to dělám všechno správně, tak jak mám nedělám. Já experimentuju, protože jsem zvědavá a dělám to na vlastní nebezpečí, takže vy to radši nedělejte. Tohle hodně špatně dopadne, takže pokud se vám dívá nějaká brow artistka, nedej bože Nikol, takže Nikol, já se strašně omlouvám. Já si myslím, že zase tahleto zkušenost bude úplně super, protože až u ní vlastně budu mít ten kurz, tak vlastně pak ukážu, co mě naučila. Takže teďko uvidíte, jak se to dělat nemá. A pak uvidíte, co dokážu. Hele, aspoň se bavíte na můj účet. Tak jo, já jsem to po nějakých asi 10 minutách plus minus smázla. A tohle to je výsledek, prosím vás. Není to tak strašně, jak jsem čekala, protože co si budeme, prostě absolutně neprofesionálně provedená práce, ale momentálně pro efekt to tak nějak jako funguje. Já jsem se zblízka koukala na ty chloupky a fakt jako mě úplně dostalo, jak tady mi ty chloupky normálně zhoustly. Tady jsem si všimla, jsem si říkala, že tady nemám ani chloup, prostě jsou to opět drobolinka ty chloupečky. Budu muset určitě na ten kurz, určitě tam budu, protože se to chci naučit. Takže rovnou tady si dělám takovou budoucí reklamu, že budu dělat obočí. Ne, jako to je opravdu hodně vzdálený budoucnosti, ani nevím, jestli to, jakou kursy udělám. Bude připraven, není překvapen samozřejmě, ale zatím jako neříkám, bude to 100%. Kdyby jo, tak jako super, kdyby ne,
Tak když tak budu dělat obočí mámě a ségře, no. Hele, tady je ten nějaký ten fixing gel. A jako takhle na efekt dobrý. No jako není to strašný, jako tady jsem to zborala ten začátek, to je jasný. To si příště budu muset fakt jako předmalovat ten tvar, protože oni používají nějaký krém, pudří, nevím, prostě si to tam vykreslujou, že jo, a dají tam prostě takovou tu, udělají ten obrys, že jo, a aby, když vlastně čmárnou někam vedle, tak aby vlastně se to neumazalo. No teďko přesně nevím, co to teďko je. Fixing gel. To jsou hodně krátký kartáčky, na druhé straně delší. Ty kráso, jak to hned vy... Helejte, já jsem si takhle fixovala obočí jiným a jako to se musela vyčesat, přímáčknout. Tohle to okamžitě fixuje. Jako hele, jo, tady můžete vidět, jak moc mi tady to obočí prostě chybí. A já nevím, asi už mi nikdy nedoroste. Nikdy. No tak asi ne, že jo, samozřejmě, jenom to zkouším, ale asi za to můžou ty krátký chlupy. Ale jak to okamžitě drží, to je normálně úplně brutálně zbetonovaný. Jako abyste pochopili, když jsem chtěla takhle mít zafixovaný vlastně obočí, tak jsem fakt to musela dát tunu a musela jsem to vlastně přimáčknout a čekat, než to zaschne, protože jsem to takhle jako vyčesala, tak prostě okamžitě se to odlepovalo, protože mám ty chloupky tvrdý, ale tohle to jsem teda upřímně fakt nečekala. To je gel s velkým G. No to až se gra uvidí, tak to se zblázní. Tady nebyl absolutně možný, aby mi takhle to obočí drželo. Absolutně nemožný. Jenom taky hokus pokus, prosím vás, jo, protože já s těmi svými třemi chlupy jako sotva něco zmůžu. Takže jako něco zkouším jenom. Krása! To jsem ještě nečekala, to jsem fakt jako nečekala, že se mi něco takový jako s tímhletím mým obočím jako povede. Jak říkám, pokud se mě kouká nějaká brow artistka, tak prostě jste absolutní to sebe poškozovačky, že se dobrovolně na tohleto video koukáte, protože věřím, že to trhá oči úplně všem. Za případný infarkty, ale jako nenesu zodpovědnost, jo. Helejte, pokud se to dá sehnat, jo, jako koupit, i aniž byste nutně museli být brow artistky, tak vám dole nechám odkaz. Protože tohleto je absolutní. Mua. A furt to drží. To je právě značka, se kterou ta Nicole pracuje. Značka té kosmetiky. Se kterou pracuje a vůbec se nedivím. Protože jako krásně mi to fakt obarvilo ty chloupky a jako ten fixač, to je úplně jako... jsem nečekala, že mě něco takhle až takhle dostane. Tak to bylo z dnešního videa všechno. Doufám, že vás aspoň malinko bavilo. A že jsem nespůsobila moc jako infarktů a krvácejících očí, takže pokud tak se omlouvám. Ale vy jste na to video klikli. Vy jste na to video klikli a za to já nenesu odpovědnost. Ne, jako to je bomba. Jako jak tý Nicole budu muset jít na ten kurz, aby mě to naučila, jak přesně to všechno tady to dělat. A vy pokud se taky chystáte si dělat kurz, tak určitě se fakt jako mrkněte na její práci, protože já věřím, že to je bomba, to je fakt jako bomba. A pokud chcete si nechat udělat obočí, mrkněte na ní. Případně zkuste ji třeba kontaktovat, jestli náhodou neví o nějakých artistkách třeba z vašeho města. Možná i když se koukáte na její Instagram, tak ona tam bude hodně tagovaná, že jo, na fotkách u těch holčin, co u ní byly na kurzu, tak když tak se na to mrkněte. Rozhodně. To stojí. To vůbec s Nicole nemá nic společného vůbec, jako tohle to, co vidíte tady, co já jsem si tady vytvořila, to prostě nemá nic společného s ní. Ale když, pokud chcete něco hezčího, než je tohleto, tak se na ní mrkněte. Vy mi určitě dejte do komentářů vědět, co na to říkáte. Já si myslím, že co to jde. Že aspoň na nějakou chvíli mám obočí. Budu se těšit na ten její kurz. A hlavně, co mi s tím mým obočím provede, protože jako... já tam mám ty tři chlupy, no. Tak je, mějte se moc krásně, skládejte básně a budu se na vás těšit zase příště. Čau.